Představujeme vám naši novou Pepinku. Tohle je naše nová Pepinka. Ahoj Pepi. Jsme museli narychlo koupit, když nám dneska umřela Pepinka ta bílá. Tak jsem se stavil ve Zverexu. A pořídil jsem, byl jsem ve třech. Tahle tam mi přišla, že je nejmín bojácná. V tom prvním Zverexu měli takový divoký. No Pepíček, ona už taky mluví, říká píp, no. Pepičku, to je tvoje nová kámoška. No, snad si s ní zvykneš na ní, dej se na ní už podívat. No, Pepíček neví, nevzná to, neví co to. Ale hned jak jsem ji přinesl, tak se pustila do jídla, takže nevypadá, že by byla nějak extra stresovaná. Tak uvidíme, snad si zvykne, no. Pepičku, ty máš kámošku novou. Ahoj Pepinko, ty jsi naše nová kamarádka, jo. A ty máš novou kámošku Pepíku, viď? Tak musíte na ní dát, musíš na ní dávat pozor, aby neudělala nějaký bebíčko, jako ta tvoje druhá. No. Tak tohle představuji vám naši novou Pepinu. Uvidíme, jak tu budou se snášet. Já jsem chtěl teda původně nějakou jinou barvu. Měl jsem nějakou zajímavou. V tom Zverexu měli jednu bílou, ta se mi moc líbila. A pak měli takovou žluto-zelenou, ta se mi taky strašně líbila, takovou jako z tu straku. A ta byla moc hezká, jenomže byly hrozně divoký. Když jsem přišel ke kleci a strkal jsem tam prsty, což se samozřejmě nesmí, tak oni tam lítali jak blázni a byli jak cvoci, takže jsem říkal, no tak to se neochočí, to bude nějaká divoženka. No a tahle ta Pepina tam seděla na kraji a hnedka koukala a říkala nazdár, nazdár, ahoj, ty jsi naše nová kámoška. No, takže říkala čau, čau, takže jsem si říkal, tak buď je trochu ochočená, anebo je nemocná. Tak to se teprve uvidí za pár dní, no. Tak naše nová Pepča.